Ahoj, tady je Radžníš a srdečně zdravím, vítám vás v roce 2019, vítám vás u prvního videa na tomto YouTube kanálu v tomto roce. No a já jsem zvolil pro naše první setkání Zlatý kartopád, protože Zlatý kartopád to je taková stálice. Začínáme právě v tuhle chvíli šestý rok. Je to vůbec možné? Šestý rok zlatého, magického, obyčejného. A jaký byl ještě kartopád? Kartopád, který s náma už jde tak dlouho. A který se tak v průběhu času samozřejmě i mění podle potřeb nás všech. No a když jsem se ladil, tak mi nechodilo pro tento rok dělat nějakou změnu. Chodilo mi zůstat u zlatého kartopádu. Možná, že kvalita kartopádu se změní průběhu roku, kdo ví. A v každém případě jsou tady se mnou v tuhle chvíli připravené karty Anděle Hvězdného Avalonu. A možná, že to víte, ale my se vlastně tady ve Zlatém kartopádu díváme na to, na co bychom neměli skočit. Takže možná jste měli nějaký plány, možná jste si udělali nějakou představu o roce 2019 a teď zjistíme, jestli jste někde náhodou neskočili něčemu na lep. Tak jo, tak se na to mrkneme. Tak uvidíme. Já se ještě budu kartičky chvíli míchat. No jo. A je tady. Zamakiel. A je to karta novoluní. A Zamakiel říká, a než se k tomu dostanu, tak mi chodí u toho novoluní říct, že tak, jak jdeme tím rokem, nebo jak jsme šli tím minulým rokem, tak možná nemáme ani čas, natož chuť přikládat důležitost novoluní nebo úplňkům, jak chcete. Zamakiel říká, že měsíc na nás působí, ať si to uvědomujeme nebo ne, a že není tak úplně nutné vědět, jestli zrovna teď je ten úplněk, i když to se dále chce poznat, nebo jestli je to novoluní. Chodí mi, že je chytákem, zvlášť v tomhle měsíci, se tak jakoby řídit těmi věcmi, které se týkají určitého dogmatického pojetí ezoterických nauk. Dává vám to smysl? Možná jste měli informaci, že zrovna 18. jste měli jít na operaci a zrovna 18. podle třeba numerologie, to není ten nejvhodnější den. Teď je to chyták. Ten Zamakiel vlastně říká, že nad námi drží ochranou ruku a že bychom neměli spadnout do dogmatického vnímání těch ezoterických nauk, ať to je cokoliv, ať je to výklad karet, ať je to numerologie, ať je to astrologie, ať je to cokoliv. Že to máme brát jako inspiraci a v momentě, kdy tomu jako podlehneme a kdy vnímáme potom ten náš svět, jako, že není zařízený tak, jak by měl být, tak je to špatně. Takže nenáhodou se dívají ti, kteří mají polevit trošičku z těch dogmat. A dál karta říká. Přímý rozkaz, hraj si, uvolni se. No, v tuhle chvíli ne. V tuhle chvíli na hraní a na nějaké uvolňování prostě není ten správný čas. Teď se musíme spolehnout na to, že všechno tak nějak funguje, jak má. Tady se říká také, buduj absolutní důvěru v život. Tak pokud jsme si ji nevybudovali v minulém roce, tak těžko ji teď hned budeme v tomto měsíci nastolovat. Jde o to spíš využít ty poklady minulé práce na sobě, než že byste teď honem z kraje roku něco vylepšovali. Mlč, moc mluvíš, zejména tam, kde nemáš. To skoro zní jako kritika, nicméně tady mi vlastně chodí, že právě teď je čas se ozvat, právě teď je čas s láskou a důsledně vytyčit nějaké hranice. Někomu, něčemu.
Možná to bude pro vás znamenat stáhnout se do ticha a nekomunikovat s vnějším světem, neodpovídat na každou zprávu, která vám přijde zacinká, oznámí se na vašem telefonu. Možná, že je vaše pozornost roztříštěná do 10-15 konverzací a v určitý moment se to překlene, přehoupne do nesnesitelné míry, kdy najednou vás začnou štvát všichni. Možná je důležité udělat krok do ticha o něco trošku dřív, než tomu momentu dojde. Aby tam nebyla pak zloba na to, že druzí jsou necitliví, nevnímaví vůči vašim potřebám. Ale ostatně ti jiní na druhé straně mohou prožívat přesně to samé. Můžou mít rozjednaných 5, 10, 15 konverzací a mohou se ztrácet sami v sobě a nejsou schopni se stáhnout do ticha. Takže pokud jste měli hlasné vánoční svátky koncem roku, možná je teď ten správný čas z toho všeho schonu tak nějak vystoupit a soustředit se na to, co je důležité. Jsi neviditelný? Ne. Právě teď jste viditelní. Mějte to na zřeteli, že okolí vás vnímá, nahoře vás vnímají, to, co děláte, je vidět, ať si to uvědomujete nebo ne. I když jste třeba zalezlí doma, neznamená to, že by vaši sousedi nevěděli, že jste tam zalezlí 5 dní, ku příkladu. Dej vztahům duchovní rozměr, nejenom osobní, teď ne, teď se stáhněte do toho osobního rozměru. Tohle se mě dotýká, tohle mě bolí, co říkáš. Jako jasně s láskou vyjadřovat svoje stanovisko. Ne tak se na ty druhé zlobit, jací jsou. Jo, že naším úkolem je přijmout sama sebe, přijmout svoje potřeby, začít být k sobě být víc něžný, být víc upřímný a to se potom přirozeně přeleje na ty druhé, protože s nimi začnu komunikovat stejně, nebudu s nimi hrát tu podrážděnou hru. Smysluplnost leží jinde, teď ne, smysluplnost leží tam, kde právě teď jste, v tom, co děláte, takže přemýšlení o tom, že by někde, možná někde něco jiného bylo lepší, zaměřte se na to, co děláte, jak to děláte. Nesnažte se věci rozhodnout. Pokud se rozhodujete mezi 2, 3 možnostmi a říkáte si, když bych si vybral jeden směr, bude to lepší, není ten správný čas to rozhodovat. Smysluplně to je tak, jak to je. Nechte ty věci plynout. A poslední věc, buď trpělivý, nespěchej. Ne, trpělivost teď není třeba. Stejně tak je hodně důležitý spěch. Cítím, že tam má být v tom lednu švih, že si máte pospíšit s tím, co je pro vás jako důležité. Trpělivost, tu jste pěstovali koncem roku, abyste to přežili. Teď potřebujete být trošičku nadupaní v té své energii a potřebujete nějaké věci takzvaně zválcovat, abyste si vlastně vyjeli tu rovinku do nového roku. A možná taková ta přílišná trpělivost by tu byla na škodu. Jo, trpělivost, jestli mi zrovna tady ten mraveneček uhne. Takže je vidět, že ten zamakel nás činí trošičku víc odpovědnými za to, jakým směrem jdeme a jakým tempem tím směrem jdeme a na to, jestli možná ne příliš bereme ohledy na ty druhé lidi. Ohleduplnost je samozřejmě dobrá, ale zřejmě u ezoterického publika převládá teď jakási submisivita. Možná, že právě mý odběratelé jsou teď víc v té pozici. Já nevím, sedím v koutě, možná mě tady někdo najde a tak já teda počkám. Taková energie ustrašená, možná proto si máte teď dupnout, máte vykročit, máte to zválet. Úplně vidím kamenožrouta v nekonečném příběhu, možná protože mám dneska Orin, jak to tam jede s tím válcem kamenem. Možná máte ten leden projet tímhle s tím válcem hlava nehlava a teprve potom dostanete další informace. Ostatně Zamakiel ukazuje, že vy si máte udělat tu cestu jako ta řeka, tady si tu cestu proráží. No, ona to není řeka, ale vypadá to jako řeka. Tak jo. Tohle byly informace pro vás do toho nového roku. Je to takové vlastně požehnání, bych řekl, schválení nějakého driveu v tom našem životě. No a já se budu těšit příště. Mějte se krásně. Pa, pa.